Servus lidi, já a Destinos vás vítáme u Destienos. vzácného okamžiku, Jeden třetí jak, trotu. nebo jak vypadá Altairova zbroj. Takže Nebo jak ho já jdu získat. položit poslední pečeť na poslední Ano, místo. Uložíme jasné. tu pečeť a co se nám stane? Já osobně jsem tohleto ještě nikdy nezažil, takže jsem trošičku napjatý a... A ano. Super. Takže jdeme Skvělé. si pro naši Altairovu zbroj. No tak už si to vem. Vem to. Yes. Tak to jo. Se tady peru s nějakýma strašcema na lodí, no dobrý. Tak proč ne? Tady Tak. se mi líbí ta volnost světa, v podstatě to je tak napůl RPG, jak říká můj kamarád, nečistokrevné RPGčko. To Tak je lepší pasa, ze mě už štve, jako a tady fakt. vidíme Altairovu zbroj. Stržte si ty šipy tam, kam nechcete! Ano. Takže toto, já jsem vám chtěl jenom ukázat, jak to vypadá v Altairově zbroji. Takže Jeden švih, druhý švih pokud a se vám líbilo, dejte like, pokud se vám nelíbilo, tak dejte klidně, dejte like, napište proč, aby se mohl zlepšit. A toto bude asi opravdu vše. Takže já se s vám tímto loučím a requiescat in pace. arrivederci.